Ahoj, tak jsme právě na letišti, je asi 6 ráno a letíme do Aspenu na X Games. Jsme velká parta, takže první výlet takovýhle velký a strašně se těším. Jdeme se vyspat, protože jsme přiletěli ze závodu teďka dneska v noci, takže jsem spala asi 4 hodiny, ale bude super. Teď jsme v Denveru na letišti, vylezli jsme přes všechny kontroly, všechny nás pustili. Náš servisák, který letí přes něco z Mnichova nebo odkaď, tak má 3 hodiny zpoždění, takže to budeme se nějak vymyslet. Asi se rozdělíme do aut a jdeme si teďka vyzvednout auta, všechno naložit a promyslet, což to nechám na kluka. Jo, jo, konce nahoru. Tak, teď je to v pořádku. Já vám zatopím, kluci. Napustám vanu, pojď s Márou dáme. Fuj. Napust mi sprchu, prosím tě. Please proceed to the highlighted route, then the route guidance will start. Čau. Čus. A nebrvněte s policajtem, to je to. To prej Vočko má vždycky teorii, že je dokázaný, že paníčky v těchto těch autech nevidějí prvňáky. A doprava může vždycky, ne? Když tam nic nejde. Na červenou i. No, podle mě jo. 2 miles ahead on the road. Slow traffic. Určitě cvičila ráno, ale určitě si dej ještě pořádně si pořádný bedro přišlo a dej si 3x kol. Jo, Marku, budeš takhle nahlý v tom, v televizi. V televizi? Jo. A tohle je moje snídaně. Dorazili na Buttermilk, jdeme na akreditace, volný ježdění, pohoda, takže dneska žádný stres a užijeme si sluníčko. Dějte, dějte, jdeme, tyve. Rychle. Aha, podrž to. Will you spell your last name for me? Samkova. Samkova. Credentials? There you go. Lift pass. It's good at all 4 mountains, so if you want to go play over in Aspen anywhere else, if you want to go work out, this is good for you and one other person. The name of the gym is on the back, so check that out. Akreditace máme za sebou, jsme odakreditovaný a můžeme jít jezdit. Dneska jenom volnej den ježdění. Zítra začne trénink, budou 2 dny tréninku, pak kvalifikace.
My name is Chris Schuster. I'm the ski sport organizer as well as competition manager for ESPN. We'll be running the start up here along with Jalen Brennan. She's back over here. She'll be on headset with television, making sure our timing and everything is good going here. Jinak to celý tak nás vyzvalo ta topka, oni všichni trošku drhnou a tam jdeš tak rychle, jako prostě zkouší takhle trpělivě bejt, buď nutno, prostě slip tam, nevím, jestli to nějak líp bude. Super, no, já jsem jenom na malém úseku, takže si tohle neřeknu moc, ale teď ta kopka byla čistá, předtím tam šméře, ale je tam měkko, on je tady těžký, no, ale dobrý. Na střední spodem jde, to je mnohem lepší, pak kvůli tý další, po tý pyramidě, takže před pyramidou ta spodem je lepší, mě teda už dostává jinak. Tak teď odpočít pro rodiny, pro Matěj Luštěj a dáš jenom jednu jízdu, no? Letím, ale nebylo to takové ráno, bylo to takový jako mírnej přelet. Dobře. Uvidíme. Ale jo, cítím se dobře. Akorát jsem měla přes noc otevřený okno, ale jsem zmrzla. Zmrzla? V minus 50 jsem spala. Hello. Hello. How are you? I'm pretty good. You didn't do paper scissors? I'm not photogenic. Not like Flaška. Hele, dneska jdeme do Krkonož. V okno. Do Vrchlabí. Co? Co v okno? Chlapí, ty vole, tak to jsi mi neřekl, že budu řídit takhle dlouho. Co v okno? Ty mi řekneš tady v okno. Foukačka. Musíš říct, jo, tak to já nevím. Ale asi takový, to asi chill si dáme, že jo? My vždycky jenom chillujem, že jo? No ty speciálně. Ne, jedem na kopec, jedem na kvalifikaci X Games. Počasí není úplně ideální, ale to, že napadl trošku čerstvý sníh, hraje do karet našemu servisákovi nebo našemu mazání, protože si myslíme, že máme dobře připravený prkna. Doufejme, že viditelnost bude dostatečná na to, aby to bylo příjemné v tom jezdit. A současně budeme se spolíhat na to, že Evka v tom už trénovala dva dny, takže to tady docela zná. Pokud se dneska podaří v té kvaldě dopadnout dobře, to znamená vyhrát, tak to zítra bude mít trošku snazší. Should be right number. 249? Yeah, I checked twice, so. Okay.
jako to s tím sešlapem dál úplně epesně, ještě s takovým tím tvé stlačením dolů. No. Máme po Kvaldě, je krásný sluníčko, Kvalda se docela povedla, vyhrála jsem, i když ta jízda nebyla úplně ideální, k tomu asi řekne víc Marek nebo Jakub. I think the waxing was really good, I didn't make a mistake and yeah, even if Eva fucked up some situations, it went really fast. Yeah. Teď se nebudu dělat ten dřeb větší, jo? Aby a tady úplně rozčouchlo, vidíš, že to je takový jako napůl. Brzo, vidíš ten dřeb, pak je brzo, když to neděláš. Čepokně vidíš tady, jo? Tady už prostě padáš dolů a tady když pojedeš, ale jestli je olíčko, tak si myslím, že to mělo být v pohodě. Okay, ten dopad je nikam, má by si prostě dala pěkný stav, zůstala dole a udělala si volí takhle z té hrany trošku dělalo. Tam není ani co bys, jako si to jenom se vytáhnu, to jo, no, ale no. Není tam ani hrana. Vytáhneš se a pak rozpadneš z toho, jak z batru. Tohle je skok. Tak je to dále. No. Je to dále. To je až tady je dopad. Mně to přišlo, že to je zvaný. Vůbec. A bude to tak. Brainstorming. Para snowboard, víš co? Musím ho vůbec zrovna využít. Šaško, trik jo, aby si byl jako frér. Ne, fakt jako. Jsme to neřekl dřív. Já jsem nevěděl, že to vydělal. Ale to jsou ještě celý. Pojďme, ať se mi něco řekne. Jsi fakt blbej. To je pravda. Ahoj. Tak co, máš dneska velký den? To nevím, asi je to velký den. Jako všechny ostatní. Nervózní? Ne, nebo já nevím, tak stejně jako vždycky. Těším se, má sice sněžit, ale těším se a říkala jsem si, že bych to chtěla docela vyhrát už. Takže uvidíme, nechte se překvapit na konci videa, to asi uvidíte. A já na konci jízdy. Vidím to tak, že máš špinavý objektiv, ale jinak dobrý. Docela. To vypadá, že snad bude vidět, že ta oblečnost bude dost vysoko. Natrénováno docela máme, tak se docela těším. Jdeme na to, Eva Samková ve žlutém, úplně na kraji, vedle ní Lindsay Jacobellis. Je tady velké finále, Eva odstartovala dobře. Když to srovnám právě s Jacobellis, určitě pojede na ten malý skok, ano, a zavře se do té zatáčky na prvním místě. Dobře jede i Brogofová, ale Eva vede a teď je důležité, aby odjela co nejdál, aby to prošlapávala ty jednotlivé bumpy, tu roletu. Tam měla velké problémy, francouzská Locos, ta se úplně zpomalila a teď už to bude jenom mezi Samkovou a Jacobellis. Tyhle dvě jsou ve vedení. Eva Samková ale drží náskok. Zdá se, že jí prkno jede tak, jak má, ale Lindsay se trošku dotahuje, aspoň z té přední kamery to bylo vidět. Tohle bude důležitá zatáčka. Tak Evo, pozor! Eva to možná podcenila, jela vnější stopu. Počkáme, jakou rychlost bude mít tečko. Jo. Možná... A pojď na ten skok, pojď Evo ještě! Evo, pojď! Lindsay Jacobellis nebo Eva Samková. Bohužel to vypadá zase na tvoje místo. Bude to photo finish, ale vypadá to na desáté zlato. Lindsay Jacobellis. Nepomrlá skolik, to vlastně nebyla žádný, bylo, že bych chtěla zadní potom na těch volících, co dělá jako by nic.
stačí, když jsi byla za ní, tak to nestačilo, i když to bylo těsně. Kdyby se za ní hejbala, tak jí asi předjela, no, ale jak si jela jenom za ní bez pohybu, tak to samozřejmě nestačilo, no. Ale jako super, pěkně to bylo, napínavý jak svině, máme a v tom švědě zjížděl internet a to. Čili star, třeba bylo to super. Příště, no. Hezký zamen, hezký. Ten konec já doufám, to pro vás je úplně nevím, tu klopku, co si kdy projela taky. Je to super, super, super. Už sečíš? Jo. Aha. Ale tak jen tak zatím. Jedu. Akce. Tak, už je po akci. Tak zdravím vás X Games, tohle byl poslední den, bylo finálko, dala jsem druhá, takže vlastně příjemný, je to super. Minulý rok jsem upadla, takže tohle je skvělý a bylo to hlavně o takhle, takže jako Lindsay se už spíš bojí mě, než já jí, takže super, těším se na další a mám hlavně další motivaci přijet sem a vyhrát příští rok, takže skvělý a čus! So, how was your X Games? Good. Tired. Good success, though. That's it. Vyjíždíme. Už to máme za sebou. Dneska jsem si šla odměnit korounatem a strašně jsem se natáhla na záda, takže mě bolí záda. Ale protáhnu se, bude to dobrý, takže snad máme všechno. Hrozně sněží už dva dny, tak to bude asi šílená cesta, ale co to zvládnu, když nebude řídit Jelen, tak to bude v pohodě. Neslyšel mě. Takže dobrý. Úspěšný výlet. Víc takovej. Gypsy life? Gypsy life. Gypsy life in super, super tyjo, expensive car. Klasický tyjo, Porsche Gypsy life. Czech Republic! Where? Czech Republic! Europe! Europe.